Dneska je to takové specifické a velmi výjimečné. Dneska tady máme něco, co jsme tu ještě neměli a popravdě řečeno jsem to ještě nerozbíral ani já. A je to tohle. Jo, když se podíváte, není to nic jiného než přístrojová deska od funkčního auta. Není to žádný vrak, není to žádná věc z vrakoviště. Vytáhl jsem to ze svého auta, protože to zlobí. Zlobí to tak, že se sem tam rozpojují kable a řídící jednotka, která je tady v těch budících, hlásí, že tam není klíč správně, že je rozpojený motor a samozřejmě to pak jde do nouzového režimu a nefunguje žádný budík. V tu chvíli funguje pouze palivová nádrž. Myslím, že nefungují ani blinkery, ale to bych kecal, to vám teďka neřeknu. No a my to musíme spravit. Takže dneska se vrhneme na to, že se to rozbereme. Mám tady na to specifické nástroje, protože jsem se díval na YouTube, jak to rozbírají jiní. Ano, je to tak. Sám jsem se inspiroval, nebo spíš jsem opisoval, takže tady mám dvě lžičky, pomocí kterých budeme sundávat ručičky těch ukazoměrů. Dostaneme se k desce a půjdeme se podívat, jestli se to dá nějak vykupit. Tak, vrhneme se na to. Buď se to na to povede spravit, anebo se to nepovede spravit. Každopádně mám sofistikovaný nářadí. Páč jsem viděl, že pomocí těch dvou lžiček potom sundává ty budíky. Protože se tam musí sundat i ty ručičky z těch budíků. Tak jsem zvědavý. Takhle. Takhle se to dá vytáhnout. Dobře, teď mi spadl čudlík na restartování. Nastavení. Tak, dáme to bokem. No a teď je to ta původní, to je ta sranda. Sundat tady ty ručičky z těch budíků. A na to mám právě tady tuhle ty dvě ružice.
Tak, mám vytažené ručičky. Teď otevřeme ten kryt. Tady se to dá jednoduše takhle odkrýt. Teď už to jenom rozevřem. Vytáhneme tu desku ven. Tak zatím to docela jde. Podívám se. Jsou 2, 3. A tady ten je taky nějaký křáplej. Ten už ale byl. Vidíme. Tak. Tak ta deska tady drží ještě na takovýchhle plastových zarážkách. Podle mě tady je ještě ten. Tak to ještě vyrovnáme. A něco nám tam ještě drží. To je všechno ven. Jak kdyby to opravdu držela tady ta deska. A tohle asi podle mě drží. Ještě ten... Jo, drželo to. Tak. Hlavně opatrně, tak snažím se, jak jenom můžu. Tak. Ten displej zůstal tady. A je tam převedený přes takovou gumičku. No a to je celý. Základní deska auta. Tady ty osky jsou ručičky. Tady máme elektroniku. A trošičku jsem to škráb, ale vypadá, že jsem to nepoškodil. Ale ten mikroskop bych chtěl asi... Jo, počkej, ale... Jaká cínová kulička, kámo, já jsem na to ještě nešahal. Myslíš tady ten binec? Ten tam byl? Já jsem do toho pajkou zatím vůbec nezasahoval. Jako já vidím, že tady jsou zbytky cínu, jo? Nějakého. Jo, vidím to, ale jako pryč s ním. V rámci možností je to dobré. Hele, já nevidím, jaký máte výstup. Já vidím jenom obraz na monitoru. Je to popraskané. No, mně se zdá tahleta část se mně zdá praskla. Dívej,
Je to kulatý a vypadá to, že to opravdu má nějakou prasklinu. Musím doostřit. Jo, že tam je opravdu jako kruhový... Ta i vedle. No tahle je taky ano, máte pravdu. No, je tam prasklina. Je tam. Je to vidět. Propájet a očistit. Dobře, tak pojďme se vrhnout na to, čím mám začít to čistit. Tady je taky prasklina. Takže to chce opravdu protáhnout, protože ten psín je opravdu nějaký popraskaný. Jak už jsem na konci mikroskopu, už s tím nic nenadělám. To bude benkačka, tak teda slyším harddisku. Tak, já vypnu ten mikroskop a dám ho pryč. Mám tady teda ten flux. Tak, máme ji tam, harddisku. To vypadá moc pěkně, člověče, jak se to krásně rozehřívá.
Tak. Dobrý. Máme to teda nějak rozehřáté. Tak, mrkneme na to znova, jo? Jo, to je 92, takže tady dolů. 7. Tak, odsaď. Tady ten furt vypadá, že bych chtěl trošku prohřát. Tenhle nevypadá hardle, že se chytnul. Ten je nějaký divný pořád, ten kontakt. Vidíš ho, ten vrchní? Teď je lepší, ne? Já už tam žádný jiný, jakože vyloženě, které by vypadaly na prasknu. A tady. Tady ten se mi taky úplně nelíbí, ale to je možná jenom nečistota. Ten u toho odporu R107.
Ten taky není úplně pěkný, že? Jako až na ten odpor R107, tam to vypadá taky nějak popraskaně. Ten taky ještě trochu přepálím. To je dobrý. To se mi teď líbí. Dobrý, no, tak jdem to složit. Jsem fakt zvědavý, jestli se nám to povede nastartovat to auto. Já doufám, že ten panel je tam napojený chyt dobře. Jestli nebude fungovat ten displej, tak mě z toho střelí. A já snad vím, snad bude. Tak. Tak. Že máme složený ten základ.
A dělám to za pochodu, baby. Žeru hromy, kadím blesky, jasný? Páč jsem pan úžasňák. Tak. Takže máme to složený, zatím bez ručiček. Akorát nevím. To není úplně chytré. No a teď to můžu jít zkusit zapojit do auta, že? Jo, ale jak si to pozná, kde má nulu? Nedá se to protáčet. Já jsem dal nakonec. Tady nevím, ale každopádně tady máš ravku konec, takže jsem to spravil. Tady je taky 0, tak tam to možná taky dořeším. Hláška. Hláška? To jsem ještě neměl čas vymyslet. No i když hláška, jako hláška, je celkem cool hláška. Tak. Takže na doraz výzdoňový na nulách. No a ten palivoměr. No ten teploměr je taky docela masakr. Já vám to když tak hodím na Discord. Jestli se to nedožne. Tak, ale dobrý. Zatím to vypadá, no ještě bych mohl, já ještě předělám ten bet. Člověče, já mám dojem, že to občas blikne pomalej. No uvidíme. Tak, palivoměr. Máme to všechno tak nějak v rovině. Už tak to spravím. Ty ručičky se dají jako spravit. Blbě, ale půjde to. Dobrý, jen to vyzkoušet. Já to vyzkoušet, tak počkejte na mě. Jak to dopadlo? Harddisku dopadlo to skvěle. Dopadlo to fakt skvěle. Hele, funguje to. Normálně jsem nastartoval. Funguje mi display na počet kilometrů. Funguje tam display na vynulovaný počet kilometrů.
Hýbal se mi otáčkoměr, hýbal se mi palivová nádrž. Já to složím, zase ho tam nacvaknu, ten kabel, jako dám ho tam takhle a zase se tím projedu do práce a z práce, protože ono se to chovalo dost na hovno, já jsem to měl rozdělaný a jezdil jsem s tím autem 100 km skoro a nic a pak se mi to po 100 km chytlo, takže jako hýbat s kablama úplně nepomůže. Já to teďka složím, si to zavřu, dám tu přístrojovku na to správné místo a pak uvidíme, jestli se to chytlo nebo se to nechytlo. Jestli to umřelo nebo to neumřelo, nebo jestli to dělá nebo nedělá. A to udělám, to zjistím těma kabelama vzadu, ale teďka to vypadá, že to vypadá dobře. Takže já to složím a uvidíme, jestli se to chytí, anebo ne. Jo, ale mám z toho radost, normálně jsem to proturoval, ať vidím, jestli mi funguje ten otáčkoměr, tak jsem mu nechával prostě, ať se snaží. Děkuju, Vyšle, děkuju. Takže mám z toho radost. Takže bychom mohli... Já ten snad ztratím. Vezmu, když už to teda mám takhle otevřené. Jinak rozsvítily se všechny kontrolky od motoru až potom, pak pěkně zasly. Takže vypadá, že to, jako, vypadá to zatím dobře, vypadá to fakt moc pěkně. Tak přemýšlím, jestli máme do práce zítra tady s tímhle Fordem. Hned to i zkoušet. Tak. Máme to složený. Teď se uvidí, jak moc jsem to posral. Ale říkám, palivová nádrž fungovala a asi jediný, který by nemusel fungovat správně, je rychlost. To musím potom skalibrovat asi podle GPSky. Takhle je to nahozený. Takhle to bylo nahozený připojený a vidíte, že mám tam 326 335 km. Svítí nám tam motor a ruční brzda. Nebo chyba. Jiná chyba. A vyturoval jsem to na 2000 otáček. Ukazoval mi to půlku nádrže a teplotu lehce na to. Takže kromě toho rychloměru fungovalo relativně všechno. Tady se můžete podívat, že se rozsvítily i kontrolky, které se tam zasly. Tohle je kontrolka imobilizéru, tohle je kontrolka. A všechny tyhle ty kontrolky vlastně nastartujou, pak se zasnou. Takže evidentně to fungovalo. A je to funkční. Takže zatím dobrý, teď to máme složený, tak to dáme do auta znova. A pak to zkusím projet a uvidíme, jak se to bude chovat. Jsem vám slíbil, že s tím pojedu do práce, to jsem taky provedl. Jel jsem 100 km a mám z toho radost. Deska funguje, to znamená opravdu stačilo opravit ty piny. Co ale nefungovalo, nebo co nefunguje správně, je pozice budíku, protože ta oska se dá potáčet, když to rozebíráte. To znamená, je potřeba to potom s tím počítat a nějakým způsobem to rovnou opravit. Buď to si to složíte a pak to znova sundáte a ten budík mechanicky posouváte, anebo budete počítat s tou chybou. Mně ukazuje po složení deska špatně otáčky, ale v řádech
trošičku nižších, takže nám to zase kadně nevadí. Ukazuje špatně teplota a to zhruba o 20% nižší, což taky úplně nevadí. Palivoměr nám taky neukazuje správně, není to úplně plná nádrž, ale je to kousíček pod tím, což mě ale zase pro to staré auto taky úplně nevadí. A jediné, co je opravdu trošičku zarážející, je rychlost. Tam by mohl být problém, kdyby ta rychlost byla rychlejší, to znamená, kdyby vám ukazoval rychloměr 60 km a vy jste v skutečnosti 70, tak si můžete zadělat na docela velký problém. Nicméně v mém případě je rychlost na tachometru ukazovaná zhruba 60 km a skutečná nějakých 54, takže rychlost je vlastně skutečně nižší a ten rozdíl je jenom 6 km, takže jsem se rozhodl, že to nebudu opravovat a nechám to v autě tak. Nicméně je potřeba s tím počítat, pokud byste něco takového dělali vy, neskládejte si ji celou, nechte si tu desku tak, abyste neměli ten přední panel, abyste měli přístup k budíkům, projeďte si to a jakmile zjistíte odchylku, kam se vám to hýbe, tak si to zkuste seštolovat a vyzkoušet znova. Pak byste se mohli dostat v uvozovkách do nějakých správných hodnot. Co se týče otáčkoměru, tam je to potřeba asi odzkoušet pomocí nějakého OBS readeru, abyste viděli, jaký máte otáčky. Co se týče rychloměru, tam je to docela jednoduchý. Tam se dá jednoduše udělat to, že si vezmete navigaci a kontrolujete si rychlost zároveň s navigací, s tím, co vám ukazují budíky a podle toho seštolujete aktuální rychlost. Co se týče teploty, tak tam je to taky docela jednoduchý. Když je ten motor hodně zahřátej, tak je většinou ta ručička uprostřed toho ciferníku té teploty. To znamená, tam se dá taky docela jednoduše s tím hýbat, protože pokud je to opravdu nižší nebo výšší, tak si s tím můžete trošičku hrát. U té teploty to zase až takový problém není, protože kdyby se ten motor přehřál, tak se tam rožnou kontrolky, takže to uvidíte. Palivová nádrž se zase řeší úplně stejně, jet na benzínku, natankovat úplně plnou a potom tu ručičku nastavit. Můžete to udělat takto, anebo můžete to dělat úplně stejně, jak jsem to udělal já, ignorovat to. Je to starý auto, má to svý neduhy a mě to úplně nevadí. Funguje to docela dobře a uvidíme, jestli se to rozsype časem nebo ne. Každopádně teď to fičí, to znamená opravdu Fordy na to trpí a je možný to takhle spravit. Takže pokud chcete, klidně si to takhle spravte, nebo to nechte někomu spravit, není to úplně složitý. A jak vidíte, za mě se to povedlo, čekal jsem, že se to možná nepovede, čekal jsem i to, že se ta přístrojová deska úplně umře, dělal jsem to úplně poprvé a vy jste mohli být u toho, nicméně, jak jste si mohli všimnout, je to v pořádku, funguje to, já z toho mám radost. Mějte se pěkně a uvidíme se příště u dalšího videa. Čau.